Tady poprv takhle na kose. Ale pechy, jsme v televizi! Jo! Jak se lekli, vole. Jak se? Jupi. Barry ho měká postupně. Který každý sere. To je tak měká. Barry, ty v televizi. Guten Morgen. Pane kamera, nevím, jestli byste mohl zabrat tu helmu, která se koukala na Mariho. Ano, to je pravda. Jestli jste si všiml, tak ta helma už je natočená mimo, jo. Tato helma se celou noc koukala upřeně. Takhle se koukala celou noc tamhle. Tamhle, tam leží. Tam leží pan Mariško. Já se dívá. Furt se dívá. Ty oči jsou opravdu pronikavé. Co mi to vysí z ucha? Pokra! Já jsem to vyloval! Kdo mi to vyloval?